stanici Karlovy Vary do Nynorské. Osobní dva 627 vyvalovali společnosti České dráhy se směrem Medellín pravidelný příjezd 10 hodin 28 minut při nástupišti číslo 1 na první kole 20. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7105 společnosti GV Train Regio, směr Mariánské Lázně, pravidelný odjezd 10 hodin 58 minut mezi stanicem Karlovy Vary Dolní nádraží a Bečov nad Teplou z důvodu výluky traťové koleje nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště autobusů náhradní dopravy je předstaniční budovou. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Žádáme cestující, aby ukončili nástup.